Považuji program za schválený. A přistoupíme k bodu 1, který se stal žádost občanů o výjimku ze zákazu parkování na silniční vegetaci. Tak já si ten bod najdu. Je potřeba, aby jsme se o tom bodu informovali, aby jsme si ho připomenuli. Takže konstatuji, že na jednom z předchozích zastupitelů STEF, jeden ze zastupitelů při setkání s policejním ředitelem Praha-Junkov, tedy konstatoval, že v určitém smyslu není, je porušován zákon tak, jak se parkuje v těchto zmíněných prostorách. Následně policie zareagovala s tím, že já jsem se teda informoval, proč zareagovala takto. Oni konstatovali, že tu situaci v Lipčicích, ale kde jinde, tiše tolerují, protože parametry komunikací nesplňují to, aby bylo dostáno plně zákonu. Nejsou tam příslušné jízdní pruhy a tak dále. Nicméně někteří občané byli pokutováni a brzy na to jsme obdrželi dopis občanů, tedy z ulice Žínovské, který byl projednán v radě města a tam se konstatovalo v usnesení, že rada města se seznámila s požadavkem občanů z části ulice Žínovská. Rada města doporučuje zastupitelstvu města projednat tento požadavek, neboť podnět řešení vzešel z posledního jednání zastupitelstva. Rada města žádá městský úřad o prověření možnosti parkování na vlastních pozemcích. Autory té žádosti byly Jiří Venik, Karel Paváček, Martin Cinek, Karla Malíková, Tomáš Kadlec, Zdeněk Pastor, Jan Venik, Miloslav Svoboda, Jan Dostal, Martin Vít. Jde o plochu, která se nachází před hvězdy do domů těchto občanů. My jsme tuto otázku prodiskutovali a já bych se chtěl zeptat pana tajemníka z hlediska udržitelnosti dotace na Stromořadí, aby jsme se seznámili se všemi zákonnými důvody, které nám dovolí povolit nebo nepovolit. Takže je tam nové Stromořadí a ptám se, jak to vypadá na udržitelnost dotace. Udržitelnost samozřejmě ještě několik let a na některých místech jsou stromy, které uschly nebo nějakým způsobem zašly, které budeme muset pobnout. Děkuju. Jsou nějaké další důvody, proč bychom měli například toto nepovolit? Napadá někdo nějaký důvod, argument? Jeden argument v radě padnul, jeden radní se tedy ptal, zda příslušní občané, že nemůžou právě když konstatují, že jaksi je jim tam znemožňováno parkovat na tom zeleném pásu, tak padnul dotaz, jestli můžou parkovat na svých pozemcích. My jsme nechali na to udělat nějakou tabulku, ve které se konstatuje, že všichni občané, žadatelé, můžou svůj vůz zaparkovat na svém pozemku ve dvoře, případně v garáži. Pokud tomu tak není, bych jak si požádal, zdali by občané se teda vyjádřili, ano. Tak, jenom se představte. Benek, já. Ano. Poslavím aspoň. Jenom z důvodu toho, že naše rodina už není kompletně jako byla, takže každý má svoje auto. Máma má své auto, otec má své auto. A já, jakož jsem s nima nebydla, tak mám taky své auto, protože jezdím do Prahy, do práce, končím pozdě v noci a nedosáhnu, když se dostat domů. Tak a to parkování máme doma vyřešené tak, že do garáže auto se nevejde, jelikož tam prostě na to není prostor, ani tam nejde zajet, jako to garáž byla koncipovaná na menší auta, a to tam vlastně nevejde. A na dvoře se vejde jedno jediné auto, a to tam na tom dvoře stojí. A my prostě máme jednu možnost, než zaparkovat před domem, anebo potom někde vedle u souseda v ulici, ale zase budu stát sousedovi v ulici na místě.
takže to jako ve finále dopadne úplně stejně. My jsme se obtěžovali ostatní prostě spoluobčany, kteří chtějí taky parkovat před domem, a ve finále by se to posunulo, udělává nás tam, kde třeba všichni na náměstí. Dobře, když přijdete v jednu ráno domů a prší a chcete jít unavený domů z práce, tak sám nechce z náměstí přece jen jít k tomu pěšky. Dobře. Pane Benik, řešíme, a všichni občané, tady i zastupitelé, řešíme nepříjemnou záležitost, kdy bychom vám rádi vyhověli. Na druhé straně jsme vázáni určitou udržitelností dotace, aby jsme to v tomto prostoru nezničili, aby jsme ze zeleně neudělali parkoviště. To si myslím. A na druhou stranu, když se na to podíváte, aniž bych, promiňte vás, těch učoval, je zcela běžné, že prostě v jiných městech, že si zaparkují jinde. Já vám prostě Lipčice trpí opravdu v posledních letech, kdy začínám prostě vidět, cítit, že problém parkování nejenom na Sahaře, ale v Lipčici už začíná být problémem. A dostáváme se do situace, do které už se Roztoky dávno dostaly a další města jsou na to ještě už. Ale to není žádnou odpovědí. Asi to bude chtít řešit koncepčně. V tuhle chvíli možná další důvody, a vy vyjádřete se vy zastupitelé k tomuto bodu. Ano, paní Ženě. Já si to můžu jako pamětník tady všeho lipčického dění. Tak pokud si to dobře pamatuju, tak rekonstrukce vlastně Chýnovské ulice byla někdy okolo roku 1989. Kdy se narodilo moje druhé dítě, tak mám pocit, že jsem tam jezdila po té rozkopané strašné silnici. A samozřejmě, že za tu dobu vzrostl počet vozidel. Takže to, co říká pan Benik, je úplně běžná situace v každém domě. Co dospělý člověk, to je jedno auto, eventuálně víc aut, jedno soukromí, jedno služební. Takže já osobně z toho technického hlediska to vidím tak, že to je prostě věc k řešení, kterou budeme muset si s ní nějak popasovat, protože za těch 27-8 let opravdu ta situace z vozidly je jiná. Ale já mám tomu ještě dotaz, protože jsem odborník na silniční zákon a další věci. Co se týká té komunikace, tak to je komunikace třetí třídy, čili je ve správě kraje. A můj první dotaz, já budu mít několik drobnějších, jestli teda první by nám řekl, jak moc by to ovlivňovalo, nebo jestli jste předjednávali s krajem, eventuální nějakou technickou úpravu takových těch zálivů parkovací. Tak ty zálivy parkovací jsou na pozemku města. Ta zeleně na pozemku města. Ale jo, ale byla to návaznost na komunikaci třetí třídy na tu krajskou. Jestli to tam nemá žádný vliv na to. Nemá žádný. Nemá to. Teď jenom by se vyjádřili asi jako, že nerozdějí silnice. Technicky ale nejednáme se o tom. Aby pan Téník odpoví kompletně, protože neví. Objednali jsme ředitele Tarabu, který se nám omluvil a nedošel na to jednání. Čili jsme se pokusili s ním spojit, jestli bychom tam nenašli nějaké řešení ve spolupráci s krajem. A pak já mám dotaz, vy jste tady, pane starostu, zmiňoval před chvíli udržitelnost dotace. Vy se obáváte, že na tu dotaci, na ty chodníky, že by prostě ta technická úprava zasáhla až do těch chodníků? Nebo jak to zaslyšeli na tu zvání? A tam bylo dáno nějaký plochy zeleně a tak dále. Nebo to je projekt, že jo, to je projekt, který je kompletní. No, a nelze z toho z kategorie zeleně udělat kategorie jinou. Jo, čili v celé té ploše. No. A ta udržitelnost to je ještě několik nová. Ještě čtyři. No. Jo. Já si teda myslím, že ta zelená, aspoň na to, na co se čerpalo, byly jenom stromy, nebyly. No právě, jestli to byly zelené plochy, anebo jestli to byly stromy. Čili by to byly jenom stromy, tak technicky by možná něco z toho bylo řešitelné. I typu přesadím strom nebo nová výsadba, jo, aby nezmizely ty stromy, nemůže přijet stroj a stromy na stromy. Samozřejmě je to koncepci, ale možná se tam i jakoby v tom rytmu těch stromů dá nějaký prostor. Nebo prostě v tom úseku od mateřské školy ke kameníčku chybí takových 10 stromů, bych řekla. Odhadem. V podstatě tam jako nejsou tyto. A jsou tam někde vidět jenom jako tam je buď jamka, je tam ten strom dejel, je tam zbytek musí jako na zálivku. Nevím. V každém případě pak, jak se rozhodnete jako zastupitelé, jak se rozhodnete tak, že to bude realizováno, něco z této žádosti, tak bude v každém případě potřeba písemné stanovisko
příslušného ministerstva, nositele nebo donátora té dotace, jaký teda, já si nedovolím na to odpovědět, jestli lze z zelení teda udělat nějaký parkoviště. No. Čili tyhle ty otázky, které my tady diskutujeme, diskutujeme z vody, tak vy jste je zatím jako vedení města nezjišťovali, no my jsme neměli mandát k tomu, my jsme tuto záležitost adresovali zastupitelstvu, protože my jsme si přáli, aby vy jste se k tomu vyjádřili a pokud nám dáte zadání jako zastupitele, že například tam mají vzniknout parkovací místa, tak já si vyžádám stanoviska příslušní, jak od kraje, ve vztahu k všemu a v tuhle chvíli žádný stanoviska nemám. To je moc brzo na to, abych je měl. Já se chci zeptat, no. Tady sice zazněl, my na minulém zastupitelstvu podnět zastupitel, nebo respektive nějaký dotaz, nebyla jsem tady. Ale mně tohle to připadá jako taková velmi detailní situace, kterou by mělo řešit správa majetku města ve spolupráci teda s radou, s krajským úřadem. A úplně mi není jasný, proč je to přesunuto, jak by ta zodpovědnost na zastupitelstvo. My přece máme tady sice žádosti konkrétních občanů, ale nemáme k tomu ani mapu a myslím si, že tato záležitost se netýká zastupitelstva. Tak, je to otázka tzv. Precedensu. My jsme tyhle ty žádosti obdrželi nezejména na Sahaře, kde přímo dochází, že ano, my zde bychom si přáli parkovat na těchto zelených pruzích. Jo. A co se teda stává? Stává se to, že zelené pruhy v Lipčicích se starou součástí parkování. A to bychom radě tuto věc necítíme se oprávněni připustit. Takže bychom chtěli znát váš názor, jakou cestou v této věci parkování se máme ubírat. Víte, jak to na Sahaře vypadá? Honza Dostal. Já chtěl jenom k tomu říct, že před těma 25 lety, když vlastně ta silnice se upravovala, tak se o 1,40 m zoudělal. No a tím pádem vlastně tam na ty auta místo není, tak stojíme na tom zeleném, ale stojíme tam 25 let. Nikomu to nevadilo. A najednou to vadí. Ne, Honzo, neříkáš to správně, při vší naší známosti, protože vždycky tě tajemníci tohoto úřadu pronásledovali. Ano, on končí Františkem Převalským a já se na to pamatuju. Takže vždycky to nebylo pochuti tady vedení. Za všech zastupitelstv se říkalo, neparkujte v zeleném pásu. A nehledně na to, že teda ještě přímo na vjezdu má namalovaný překlad. Tak jako nemám tam. Ale tam taky jako je asi dobrý ten překlad. Možná, že bych teda tu otázku směřoval k nějakému řešení nebo závěru, abychom se dlouho nezdržovali s tímto problémem. Doporučoval bych následující usnesení, žádné jsem tam nepřipravoval, tak se nevěděla, které se k tomu to rozhodnete. Aby jsme přijali následující usnesení, že zastupitelstvo město ukládá prověřit možnost realizace parkovacích míst v této příslušné realizace v zeleném pásu s přihlédnutím k těm zmíněným omezením, jako jsou udržitelnost dotace a konzultace s dopravou Středočeského kraje, aby prostě bylo dostáno všem technickým parametrům. Jestli byste souhlasili s takovým návrhem, jste si nebo očekám na vaše. Samozřejmě radě města prověřit možnost realizace parkovacích míst v zeleném pásu v ulici Chýnovská v úseku od mateřské školy po Kameníček, nebo to pak nazvěte správně, nebo i dál, já nevím. Já bych to napsal dle žádosti. Dle žádosti občanů tedy, jo, že by to stejně vzniklo postupně, ale chci mít nějaký stanoviska. Tak. Takže návrhová komise zapsala. Ano. Tak já to přečtu ještě do zastupitelstva města ukládá rady města prověřit možnost realizace parkovacích míst v ulici Chýnovská dle žádosti občanů. Zelené pás. Zelené pás. Zelené pásu. Pásu dle žádosti občanů. Drobné konstatování, že ta zelená teda je mezi chodníkem a komunikací má funkci oddělující.
je na obou stranách té komunikace. Vnitřská ulice je jedna z páteřních komunikací v Vlčicích a ta zeleň tam plní funkce i bezpečnostní. Je to taková vizuální bariéra, není tam sice žádný oplocení, není tam ani zelený plot, ale ta funkce tam je jednoznačná. V okamžiku, kdy do toho pásu pustíme parkování, ten pás je není tak široký, aby se tam to parkovací místo vešlo. Protože pro parkování dominace je potřeba šířka aspoň 2 metry. A ten pás tak široký není. V tom okamžiku, kdy tam vznikne parkovací zálej, tak mi bude o to zasahovat do komunikace, to znamená do jízdního pruhu, což je nepřípustný. Nikam nezasahuje. Nechte mě prosím domluvit. Já jsem vás taky nepřerušovala. A nebo budeme zužovat chodník. V každém případě budeme zasahovat do i rázu té silnice. Jak to z něj tak to vypadá? Je to prostě veřejný prostor, který by měl mít nějaký charakter. A v okamžiku, kdy se rozhodneme budovat parkovací zálivy, v okamžiku, kdy i ta možnost parkování na pozemku je, tak uděláme precedens. Protože potom přijde další žádost a budeme to samé budovat na Letecké ulici 5. května. A je to prostě na zvážení. Myslím si, že i máme parkoviště u Ludvíka nahoře, takže se dá parkovat i zároveň. Jako... Ano, paní. Nebo proč, paní? Dobrý. Já bych ještě k tomu teda doplnila, že opravdu to, co říkala pan Dostal, ta komunikace byla tehdy zúžená, to bylo 89, byl tady nějaký národní výbor, nějaký předseda, prostě fungovalo to celý úplně jinak. A potom teda nastala doba, kdy už tady byla samospráva, která fakt jako rozhodovala a jak se opravovala vlastně Letecká ulice od náměstí postupně nahoru. Tak já osobně jsem se domnívala, že tady ten úsek okolo pošty je totálně předimenzovaný a dneska už je vlastně úplně plný parkujících aut. Takže i když jsme to tenkrát dělali z rozpočtu města, protože ta zpráva, protože ta silnic nic nechtěla zaplatit, tak jsme to tady občanům umožnili. A tady opravdu můžou vlastně na celý Letecký, si myslím, že tam parametry na parkování jsou. Sice třeba jednostranné parkování, ale určitě jsou. Já bych byla hrozně pro, aby jsme tady odsouhlasili to prověření, protože my tady zatím diskutujeme o zcela nepřipraveném bodu. Já to vnímám tak, že jsme vlastně jako zastupitelé seznámeni s tím, že občané někteří z Jinovské ulice nám dali ten podnět. To neznamená, že to budeme dělat, ani to neznamená, že to nebudeme dělat tu úpravu, ale musíme prověřit všechny souvislosti. I to, co říká Petra, že třeba tam nejsou šířkové parametry, co to udělá s dotací a tak dále, ale já bych byla pro, aby jsme to posouzení udělali, že se ještě k ničemu nezavazujeme. Ale prostě nebude to, že bychom řekli tak a jako tu vítáme, já osobně cítím tu ulici jako fakt problematickou, protože tam projíždí maximum místní dopravy a je to tam obtížný. Další obtížná situace vzniká před mateřskou školkou, protože tam samozřejmě zastaví rodiče ráno a odpoledne a ti tam ta auta odkládají a taky to není dobrý, tam prostě prostě běhat ve vozovce v některých případech. Já si myslím, že to usnesení těch zelenů je asi velmi správný, vzhledem k tomu, že zastupitelstvo nemá pravomoc rozhodnout to tady dneska, jestli tam má parkování být nebo ne. A jestliže to neformálně fungovalo doteď a funguje to všude dál všude jinde, a jestliže to neformálně přestalo fungovat pro nějaké povídání, které nebylo na zastupitelstvu, tak si myslím, že když se neformálně shodneme, že by starosta mohl zajít neformálně za policií, aby to neformálně fungovalo dál, tak to by asi nebylo špatný. A samozřejmě to vyjde to jako, může to dál nefungovat, ale já myslím si, že by to bylo asi fajn a zároveň pojďte přijmout usnesení, který by to mohlo nějakým způsobem vyřešit. Já bych chtěl ještě k tomu říct, my nechceme nějak jako rozšiřovat silnici. Prostě to místo, které tam je, že prostě vyvážit teda nějakým zatražňovákem a jenom prostě, aby tam to auto stálo ne v trávě, ale aby stálo na nějaký lehbě. Teda proroste trávu třeba i před jak to tam prostě nestojí půr. Ona ta asfaltová komunikace asi nemůže být změněná úplně zatraťovačkama, protože se to musí nějaký způsob udržovat. Ale ten mezi podnikem na silnici. Dobře, já teda jenom... Ještě pár poznámek. Já si myslím, že bylo fajn, že po tom prověření byl osloven ještě nějaký projektant,
variant řešení parkování na té Chýnovské určitě víc. Aby se prověřilo třeba možnost parkování v tom protějším zeleném pásu, který je širší. Aby byla nastavena nějaká pravidla pro jednotlivé domácnosti, kolik teda je možno jim umožnit těch parkovacích stání. A další varianty jsou i třeba, tady se říkalo, že byla zúžená silnice, ale v dnešní době tam ty auta stojí, tam auta jezdí rychle, řeší se zpomalování dopravy před mateřskou školkou a jednu variantou by taky mohlo být parkovací stání třeba vyvýšené v silnici, nevím, jestli to je technicky možné nebo není, ale je to návrh, je to prostě zpomalení toho provozu na komunikaci. Proto bych byla ráda, aby byl osloven silniční projektant a aby nedošlo k tomu, že bude instalována zatravňovací vazba jenom na těch několika místech. Já bych se dovolil zeptat ještě pana Kouši jako dlouholetého pracovníka v dopravě a školitele, jestli by jednoduše nebo krátce nám nějaký názor? No názor, podívejte, parkovat na komunikaci může řidič, jestliže je mezi vozidlem a druhým vozidlem naproti dva jízdní pruhy, každý široký 3 metry. To znamená 6 metrů mezi těmi vozidly, ale i mezi vozidlem a vozovkou. U té školky to zcela určitě není. Nejsou tam dva jízdní pruhy 6 metrů. A myslím si, že ten policejní ředitel, nebo s kým jste mluvil, když říká něco, že tiše tolerují porušování zákona, to jednou musí ale přestat. Tolerance po porušování zákona musí přestat. To si myslím, ale nemůže dovolit ani ředitel. Proto se ho na to nebudu ptát. Porušovat zákon. A pokud se to zadá nějakému projektantovi, tak vám rovnou řekne, že tam musí být mají z nich projekt ještě do 5-3 metry. Dobře. Čili stát se tam nemůže na té komunikaci. V každém případě je potřeba tu situaci řešit. Přijmeme usnesení, které bylo přečteno s tím, že bych ho jenom doplnil, že tam budou doplněné posudky odboru dopravy. A bude to zpracováno, nebo respektive. Bude v tom řešení toho, bude to projekt, jo, nebude to nějaký názor, ale bude to projekt, budou to desky, ve kterých se vyjádří jasně. Co když to nepůjde? Já bych navrhoval, aby to bylo prověřili a pokud ano, aby to bylo zpracováno s našou vzdělávací. Já to přečtu ještě jednou. Zastupitelstvo města ukládá radě města prověřit možnost realizace parkovacích míst ulici Chýnovské v zeleném pásu dle žádosti občanů. Já myslím, že v tomhle okamžiku asi může být. Tam nejde něco dát. Má někdo ještě z zastupitelů, co bych chtěl dodat k tomuto usnesení? Pokud ne, dovolil bych si nechat hlasovat, kdo je pro přijetí tohoto usnesení přečteného. 15. Proti, zdržel se nikdo. Občané, děkuju a můžete sedět.